Takže v této chvíli vcházíme do menšího zbytu, který vlastně kopíruje půdorysem vrchní byt. Je to 2 plus 1, jak už jsem zmiňoval, je velmi výhodné využít této vily jako vily dvougenerační. Každý z těch bytů má vlastně samostatný přístup. A v tomto okamžiku je výhodné, vlastně, že menší byt můžeme použít pro například seniory, kde mají vstup přímo do přízemí bez schodů, což je určitě příjemné. Nicméně, když se podíváme na balkón, respektive terasu ohromnou, která je opět stejná jako nahoře, vidíme, že terasa je nad úrovní terénu, přestože jsme v prvním, respektive v přízemí. Vchod vlastně ukazuju teďkon ze strany domu. Pod námi je garáž pro dvě auta, dá se parkovat ale i na silničce před vilou, kde je vjezd. Zabereme obývací pokoj. Obývací pokoj zase veliký, vzdušný, s dostatkem prostoru. Podlaha je vybavená parketami. Takže ještě jednou obývací pokoj. A vydáme se do ložnice. Ložnice opět příjemná, veliká, z okny do zahrady. Podíváme se na chodbu, která je opět obložena dřevem, a budeme pokračovat do koupelny. Koupelna opět s dvěmi okny, příjemná, velká. Zde je tedy jednoduchá vana oproti vaně masážní, která se nachází o patro nad námi. Budeme-li pokračovat do kuchyně, kuchyně opět příjemná z okny na terasu. Příjemné, klidné bydlení, které můžu vřele doporučit. Dům je celý podsklepený.